Tak já vám přeju krásné odpoledne. Tentokrát dnes dovolené už, bohužel, uteklo to strašně, ale z naší zahrady. Teď jsem právě přijela a vidím, co tady manžel dělá ve skleníku, že tady úřaduje teda. Jednak nám začaly rajčata teda, jako asi hnít, chytlo to nějakou plísy. Ukazoval si mi ve skleníku. Ale to si myslím, jako, ale to může být jenom otlačení, jak jsem to viděl. Tady takový hněný flíček, no. Jo, ale venku už to chytlo. Venku už to chytlo 100%. No. A byla tady džungle, jako zalívat to, jako mladí zalívali všechno, to a jo. A oni se v tom nevyznají, ale jako to nemám nikomu. Ale oni nevědí, co mají trhat. Oni u těch zlodějů prostě, jak tam vyrůstají, jo, takové ty vyrůstky, tak oni neví, co mají trhat, že? Takže jsme to museli, manžel musel otrhat teda. No, je to tady zarostlo to za tu dobu, takže to budu muset potom dát do pořádku zase, ale tak zase není to taková hruza, to si myslím, že půjde rychle. No ale jinak rajčat jako máme teda řádně. Rajčat fakt máme teda... Ale 4 dny nesmíš, nebo hodně. Nebo kolik, no. No. Teď jsme otrhali, ukážu vám, plnou misku, jsme už otrhali právě rajčat. Počkej, milí? I tady, všude, jako fakt krásné rajčat. Tady už jsou naše kočičky, to je jedna z nich, že? Pivínko, po jídle spokojené. Máme to tady zadělané, máme právě ty sudy s vodou. Tak tady byla mřížka jenom a manžel to právě zadělával tady tou síťkou, když tady kočeny polezou. No to je jedno, ale je to zadělané, aby tam právě nespadly, protože kdyby do toho sudu spadly, teď je plný vody, ale i tak by se utopili v tom, že? Tady cibule jako je normální, nebo to je česnek vlastně, to není cibule, to je česnek. A jsme zvědaví tady na tohle z toho teda. To jsou semínka. To jako jo, to já vím, že to jsou semínka, ale když to vytrhneme, co z toho bude teda, protože my jsme pořád říkali, necháme to tak. No ale asi to uvidíme, no. Neuvidíme, co z toho bude, no. Jinak cukety, já jsem dneska už dvě utrhla, protože byly úplně zhnilé. No já jsem tam tři pěkné. Tři pěkné cukety, já jsem je viděla, že byly v tom, no. No tak jsem otrhala ty listy z toho. Uvidíme, no. Tady jsou takové falešné, takové ty vyhonky, nebo ty cukety rostou, kvetou, ale nic z toho. Že to nevypadá moc válně, okurky rostou, uvidíme ale taky jak. Co milí? Jo. Je v kompostu jsou rajčata, které manžel právě očesal, orval to, protože, nebo neorval, ale ostříhal to. Tady venku, to vypadá takhle, teď to tady postříkal zrovna, tak říkal, že tady už bylo hodně těch listů právě nahnilých, takže to taky ostříhal a nějaké rajčata. Tady vidím, no. Tak teď se to nesmí, 3 dny se to nesmí sklízet, ale jako rajčata stejně nedozrajou. Ale chtěla jsem líbeček a on mi ho to tady postříkal dřív, než jsem přišla, no. Ale i venku máme pěkné ty rajčata, jako fakt, jako bude jich hodně, no. Cibule taky krásně jdou, jedna vedle druhé nasazena. Ale ještě se nemůžou trhat, že? Nebo nemají se trhat, že to má být do 3/4, by to mělo být suché. No a tady jde kopr. Na ten jsem se těšila, že si uděláme koprovku. No tak to tady vypadá. A líbeček, ještě jsem chtěla ukázat líbeček, jak se mi nádherně rozrostl. Úplně úžasně. Jako. Ten tady má fakt asi dobrou zeminu. A úplně úžasně teda jde, protože vepředu, když mám těch vyvýšených kaslíkách, tak jako tam je sice dobrá hlína, ale tam se tomu moc teda nedáří. No. Tak jsem ráda. No. Ale vím, že budu mít co dělat. No. Musím to vyplat všechno, jak v tom skleníku, tak i tady. Ale to bude zítra dělat, to nebudu dělat dneska. Dneska ještě vybalujem, takže to ani se mi nechce vůbec. Tak. Doufejme, že Ortiva zase pomůže. Na minulý rok jsme to právě stříkali a bylo to dobré. Takže to jsou naše rajčata. Nevím, jestli už Evča trhala třeba. Jo, určitě musela. Ale asi jo, no. Já jsem vzala i takové úplně ne. Jo, ale jsou krásné. Tady máme cukety. To je takové, a proč ty mě? Já nevím, no tak ty mě, no. Tak to je na tebe, no. No a jde vidět, že děcka týrali slepice hlady. Že jenom 4 vajíčka. Chudinky už jsou jenom vychrtlé bez, tak já musím znovu nakrmit, znovu jim dát takže řad hned, a pořádek. No to jo, takže jadu hned vařit, ale ne, oni jim jako dávali, jako určitě jídlo, ale manžel si to musí, že? Ještě pro jednoho toho písatele, že to není, jako, mi to chutná to pivo, jo, jako. Jo, ale my jsme kdysi jsme pili Karlovačko, že? No, Karlovačko, rychlo, sračko, ale ne to. Když jsme to pili, jak jsme začali do Chorvatska jezdit, tak jsme pili Karlovačko, právě ale... právě nechutnalo Karlovačko, jo, a pak, a to už ale x let zpátky jsem na Karlovačku četl, že to snad je z kukuřice nebo co. Říkám, ty vlastně prdele, jako fakt to bylo hnusné jak prdele, jako teď už to asi se vrátili, nevím, ale chutnám už pijem ožujisko, asi nemám jenom. Takový dokonalý jazyček, jak,
jak někdo píše, ale já nevím, co mu chutná, jo. Jestli mu chutná Plzeň, tak to bych, ty vole, si s tím ani nohy nenamazal, jako jo. No, takže třeba. Ono je to těžké, jako je to spíš o chuti. Jako je, u těch pivařů je to o chuti, jo. Někdo jede vyloženě fakt po 12 třeba. Já to nemám. Jo, dvanáctku. A muž právě 12 nepije, no. Dvanáctka, bo to je 5 voltů. No, tak to bude 12, tak to by měla být určitě 12 na výhodu. Ale jako tak muž pije právě takové piva jako, no, on pije takové piva jako Gambrinus, jo, Zlatého bažanta kupuju, dneska jsem mu Staropramen koupila, kozly. Já mám totiž vytříbený jazyček, no. Já kupuju jenom to, co je v akci. No to jo. Čím levnější, tím víc mi to chutná. To jo. Jako musím ještě někdy vyzkoušet Staročechy. No to jsem ti koupila, máš tam dneska dva. Jo, na jo zkoušku, vzala jsem na zkoušku, na dovolené, jo. Máš tam Staropramený kozly a Staročechy jsem ti dva vzala právě na zkoušku. No, kozly úplně takže nemusím, to, ale tak no, to. Ale by jako byly tam v akci, kozly. Takže, říkám tak se, už na ně mám půjč. Co je v akci? Už co je v akci, to kupuju. Není jako to, že třeba, jo, někdo vyloženě má rád třeba o, ten Radegast a pije jenom Radegast vyloženě, jako jo. Ale manžel jako bohužel on pije to, co mu koupím, jako no. Akorát nekupuju takové ty piva, takové úplně nějaké ty klasiky, nebo právě ty Staročechy jsem nekupovala, nebo Braník už nekupujem, když si ho pil, teď jsme ho pili sice na dovolené. No, tak co ti chutná je dobré, ne, jak většinou. Přesně, tak člověk je to opravdu. To já nebudu přece, že někomu chutná Plzeň, tak mu nebudu říkat, že je debil. Uh-huh. A někomu Braníku. Takže Matarie jsem měla pro nákup právě, ještě tady ještě nemám vybalený ani kufr teda. Tak se můžu vykoupit ty Staročechy. Propený market vyrobené. A ta, ten kozel to je desítka. A to se dá jedenáctka. Desítka a ještě tu máš Staropramen, ještě tady máš. A to, no. Jsem tak zhruba nakoupila. No, po který máme Ivar. A byl levný, byl teď v Penny, byl ten Ivar jenom za 37 korun. Tak jsem zvědavá, tak si chci porovnat s tím polským právě. No ale přesně tenhle byl v Chorvatsku. V Chorvatsku drahý. Jak no. Jo, my jsme se na něho dívali v obchodě tady na tenhle ten a na kolik on tam vycházel eura. 7,90 euro. No jo, ne, 7, jo, fakt tady ten? Ten větší, ne? No tak, mě myslím, že kolem 6 euro. Je kolem 6, no ale i tak jako je to dost, že? I tak je to přes 150 korun, no. No, tak jsem pokoupila, mám tady pár věcí, tam teďka tady ty rybky v akci tam měli, máme Mexiko rádi, právě jak jsem Mexiko vzala, a ještě pro kočky tam měli teďka levné ty kapsičky, sice neříkám, že to je úplně jaká topka, ale to, ale vzala jsem, no. Takže jdu domů kufr vyložit, protože tu je fakt binec teda a jdu se najít, mám hlad. My jsme přijeli včera v noci z dovolené. A já jsem si neuvědomila, že jsem se nechala ještě na ruce tady ten pasek normálně. Tak jsem s tím šla do toho obchodu a pak si v tom obchodě říkám, ježišmarja, jsem si na to šahala, já říkám, pro boha, co na té ruce mám. A já jsem si ten pasek nesundala, protože oni, když odcházíte z toho hotelu, oni právě ten pasek nepřestřihují, oni vám to nechají, že to můžete vlastně až do večera jako využít, že? No, tak já jsem říkala, super, no, tak já s paskem chodím, no, tak mám památku na ruce, to mám místo na rámku teda, no. Ne, už ho doma střihnu, už ho musím vyhodit, ať nevypadám jako blázen, no. All inclusive už doma nemám, jedině, že bych manžela zapřehla, že by mi ho dělal, no. Ale pochybuju teda, natrhala jsem ti rajčata, cukety, máš tady vajíčka a stačí. Tak, muž donesl brambory, nebo nedonesl, ale koupil brambory levné za 20 korun kilo. On to ukradl na polu. No a krásné. A on to tady položí, já už jsem mu v tom kočky hrabou, ne? Tak ho jsem šel spravovat kolo, ale tak co mám dělat? Ale krásné brambory, no. Tak krásné 20 brambory. Korun kilo, no. 20 korun, no. Kolik to je kilo, 10? 5 a 5. No krásné, fakt, jako jsou tam i menší, jako jo, ale fakt pěkné brambory. Protože u nás v obchodě jako stojí 30, jo, a někde třeba i více, tak jsem říkala, tak to je darda. Salmínka už začíná na kole jezdit. Tak jí děda teď brzdy opravoval, že? Brzdilo hodně, jí to drhlo. To neubrzdíš, to neukecáš. No, tak jí to a ještě helmu na hlavu. Víš, Salmulko? Jdeš do helmu? No první den jezdí, nebo první, dneska druhý den, tak ona to ještě chudák neumí ubrzdit, včera do plotu. Ale jo, už to je dobré. Včera se rozjela a do plotu narazila. No šikovna, no. Šikovna, to má po Laurince, má pravě kolo. No jo, tak opatrně. No ale šikovna, šikovna si. Opatrně, se nevybolíš. Dneska dělám na oběd smaženou cuketu a dělám ji na takové ty neulinké plátky. Já jsem to vždycky dělala na hrubo, ale teď jak jsme byli v Chorvatsku, oni to tam měli ještě na tenčí plátku, oni to měli fakt úplně ty neulinké, jako kdyby takové šipsy normálně obalené v trojobalu a bylo to vynikající, úplně výborné. Tak máme právě ještě hodně cuket, které jsme otrhali, my jsme jeli na dovolenou, tak jsem říkala, tak to využiju, tak to je z jedné tady tohle, jo.
takové platečky. Tak jsem si vytáhla ten pomalý hrnec na to, který pojede teď rychle a bude nám smažit cukety, no. Už se na to těším, je to akorát posolené, trošku jsem to popepřila ještě a obalené vlastně v trojobalu. A k tomu budeme mít brambora. A už to jde, už to krásně začíná smažit. Už je to takové tenké, tak to by mělo být rychle udělané. Tak, první varka už je dosmažená, tak už to jdu vytahovat, už to právě zeslabuje i ten hrnec, protože on jede vždycky na plný výkon, pak zeslabí, ale už to je z obou stran právě, takže už to můžu vzít, jo, už to můžu vzít, už to bude dobré. Tak to jdu vytáhnout a už tady máme stravníky. Jedna chce ochutnat, Salminka chce ochutnat, Laurinka to nejí. A děda už má hlad, že? Tak, děvčata koštují cuketu. Salminka to chtěla, chutnají to, že? Chutnají to. U Laurinky uvidíme teda. A je to fakt na ten linke, takže to celkem zosmažené. Kde cítí cuketo? Duhanka, citron. Citron tam není, a jo. Ten je odkud tam bereš? A linku cukety, úplně kapku. Kapku, no proč ona je na tenké plátky, no? A Salmince chutná, že? Si k tomu ještě kečup dala. Ale fakt dobrá, na ty tenké plátky ta cuketa je o hodně lepší teda, než na hrubu. Já jsem to vždycky právě na hrubu dělala. Až teď jsme to tam právě uviděli na tenko. I lilek, tak byl udělaný a bylo to úplně luxusní. Tak já jsem si to takhle vyladila. Muž už je po obědě, ten to snědl jednou tolik, trochu brambor, protože brambory moc nemusím, ale zase těch cuket mám hodně. A dala jsem si k tomu ajvar, který je právě k tomu úplně luxusní, a ještě trochu majonézy. No a salát jsem nedělala, muž měl k tomu okurku a já si k tomu dávám přesní dávku teda. Už se mi s tím nechtělo drbat. Ale je to výborné, holky všechno snědly a chutnalo, tak to jsem strašně ráda. Plný bazén dětí, plný bazén, jich tady dneska máme. Plný bazén! Že? Salminka, Šarlotka, Laurinka, Ryša a Adélka. Plný bazén. Tak se koupu, vodička je krásně teplé vyhřátá, tak mají relax děti. A mají prázdniny hlavně, tak ať si užívají, že? A zase budeme mít 3 dny klid. Že? Na balení jedou stanovat někde. Tak je to vzájemné, takže... Nesr, nebo tě natočím. Kočičky, ahoj. Ahoj, my jsme se rozloučili, že kočičky? Ahoj, vylaďci, ahoj. S Almolinkou jsme se objímali, teď děda. My už jsme se rozloučili, teďka děda. Ještě jajince. Tak. A my máme takhle nádherně rozkopanou cestu. Máme tady z obou stran, tady máme takové kanálky. Takže člověk, máme to uzavřené tady a musí člověk dělat bacha. Ahoj, ahoj, šťastnou cestu. Mladí před chviličkou odjeli, vzdechli se zase, jeli zase na 3 dny nebo na 3 noci, jeli pryč. Ale teď jeli stanovat, nejeli jako takhle nikde, jako že by nějakou dovolenou další. No je to vlastně dovolená, je to dovolená taková pod stanem, taková zkracená. Ale těšili se, jako byli hodně právě natěšení, holky byly hodně natěšené. A jeli tam právě ještě s druhou dcerkou, s rodinou, takže tam budou všechny děti pohromadě, takže to budou mít super, no. Jeli někde do Blanska, myslím, že včera říkala, někde tam tím směrem, tak já doufám, že jim to počasí vyjde, že teda budou mít pěkné počasí, no. Takže my jsme zase tady s manželem sami dva, máme tady relax, i si spočnem, protože jak my jsme při listě dovolené, tak já se přiznám, já jsem v takovém zpomaleném režimu strašně, jako, jo, že mi se prostě, nechce se mi jako pořádně jako nic dělat, do něčeho pouštět. Udělám takové ty základní věci, co musím, ale že bych udělala něco navíc teďka, tak to fakt vůbec ne, jako jo. Ale říkala jsem, je x věcí, do kterých se právě potřebuju pustit, které fakt jako musím udělat, takže aspoň teďka na to budu mít prostor, no. Jako ne, že by se mi teď chtělo, jako ještě v tom horku, protože venku fakt jako jsou strašné vedra teďka, ale myslím si, že jsou tak po celé republice, takže to se blbě jako něco dělá. Tak vždycky až na večer právě, tak si něčeho chytnu a něco udělám, no. Teď jdu do bazénu, právě chci se jít dokoupat. Protože chceme vzít s manželem kola a chceme si dneska zajet na pivo načepované. Máme fakt, jako máme na to takovou chuť šilenou, tak jsme říkali jenom až se ochladí, až kolem těch 6 hodin třeba, protože teď bychom umřeli na tom kole ještě. No. Takže tak jako my tak zrelaxujeme dneska u toho pivka, ještě popovídáme, tam probereme všechno, ještě takové věci, takové ty domácí už ne, dovolenkové už ne, ale takové ty domácí, co se musí udělat a
a tak dále. No. No, jak si člověk takhle navykne na klid, na takovou pohodu a hlavně na nic nedělání, jenom že prostě chodí jako, jenom si přechází a oblíká se a koupe se a chodí pořád k hotovému, a ještě k hotovému jídlu nemusí ani vařit, já vám řeknu, že to je katastrofa, jako to je katastrofa. A to jsme byli na týden jenom, jako já jsem říkala, kdybych tak někde byla na 14 dní, jako to by bylo hrozné. To by bylo šílené. No a voda v bazénu má přes 30 stupňů. No tak teď bych uvítala i to studené moře. Jak jsem předtím na to nadávala, že je to studené, jako tak to bylo aspoň na ochlazení. Jenže tam nebylo takové horko, je pravda, jak my jsme byli v tom Chorvatsku. Ale tady je vedro, takže kdyby tady byla ta teplota, která byla v tom moři, tak by to bylo úplně ideální. No ale i tak, já jsem říkala, díky bohu za ten bazén, jakože má člověk na té zahradě. I když on není nějak šíleně velký, on má nějaký 4,5 metru jenom. Ale na to osvěžení, jako říkám, jako je fakt jako super. Že člověk má kde vlast. Jako to, že máme teplou vodu, tak to je tím, že to manžel prostě nechává nahřívat, že ať si to vyhřeje. Jako ono se strašně příjemně do té vody leze, jako jo. To musím říct, že tady člověk prostě vleze hned a okamžitě, jako jo. Že se nemusí zastavovat, že tady prostě fakt skočí a je to. Ale když je tady člověk delší dobu, tak to je fakt jako je to teplo, no. Je to hodně teplo. Tak jinak lidi, já jsem vám ještě chtěla jenom říct právě ještě k té dovolené. Já jsem předtím říkala, že kdybyste měli nějaké dotazy ohledně třeba toho ubytování, nebo jak jsme to měli, přes jakou cestovku, jo, ohledně té ceny, takže se úplně v klidu můžete ptát. Jo, tak my jsme to ubytování, já už jsem to tam psala, protože tam se mě někteří lidi už právě na to ptali, tak jsme to měli přes Invi, jsme to měli. No a ta Invi, ona tam má vlastně více cestovek a vy si vybíráte, že, z těch cestovních kanceláří, podle toho, jaké ona tam má třeba termíny a jak se vám líbí ta cena. My to bereme přes německé cestovky, jo, přes ty německé cestovky, oni tím, že těch zájezdů právě kupují více třeba u toho hotelu, tak ta cena vychází levněji, jo, neříkám, že to udělá půl dovolené, jako to v žádném případě ne, ale udělá vám to třeba na tom zájezdu, nebo na tom pobytu vám to třeba udělá 3,5–4 tisíce, což vám v klidu uhradí třeba tu dopravu na tu dovolenou, já jsem říkala, což právě není absolutně k zahození. Ne? Ten den té dovolené, jak my jsme to měli, tam vychází na 5 600 korun, takže záleží na jak dlouho jedete. Jo? Jedete třeba na 10 dnů, tak by vás to stalo 56 000, že? Záleží, když jedete na 5 dnů, tak by vás to stalo polovinu. Jo? To už potom záleží na každém, jaký si zvolí počet vlastně těch dnů, které tam chce být. No jinak měli jsme pokoj vlastně s balkonem a to z toho důvodu, protože manžel právě, on je ráno si zvyklý zakouřit, dát si kavičku, že, takže to jako to byla prostě priorita pro něho. Takže za ten pokoj s balkonem tam se připlácí víc, on vychází na ten týden, vychází o nějaké 2,5 tisíce víc, jo. Jinak jako máte pokoj s nějakým takovým tím francouzským oknem, ale není tam balkon teda u toho, jo. Ale jsou tam i různé apartmány, potom velké pokoje pro rodiny s dětmi a tak dále. Je tam fakt jako toho hodně na výběr. Takže jako určitě každý si přijde na své a vybere si podle své potřeby. Nevím, co bych ještě řekla, hotel je all inclusive, takže tam máte ráno, vlastně začínají v 7 hodin snídaně, jsou do 10 hodin, od 12 do 2 hodin jsou obědy a od 6:30 do 10 do 9:30 do večera jsou večeře. Jo, a mezi tím můžete ještě, tam jsou dole vlastně bary, je tam bar, kde je jeden hlavní, kde se jako podává alkohol, pivo, různé míchané koktejly a tak dále, nebo aperitivy. Takže ten využíváte už od rána. Ten tam je už od 8:30 otevřený a je až do 11:30 do večera. A potom je ještě dole taková ta, jak bych řekla, taková mokrá restaurace, kde můžete právě v plavkách chodit pro jídlo. Jo? A tam jsou takové ale jídla, takové fast foodové. Jo? Že tam jsou třeba, nevím, hranolky, pici, nějaké burgery, ale třeba těstovinové saláty, řízečky, rybí prsty, prostě fakt salátky, jo, zeleninové, je tam i zmrzlina, je tam i spousta zákusků, jo, že ten výběr je úplně šíleně velký. Někteří lidi třeba oni ani nechodili na ty obědy a oni vyloženě jedli třeba dole jenom, jo, protože se jim nechtělo oblíkat. Jo, ono, když máte právě to all inclusive, já jsem říkala, je to takové hodně svazující, třeba aspoň pro nás, že se nám jako nechtělo nikde daleko jezdit, protože jsme chtěli stihnout, že to jídlo, protože tím, že to člověk zaplatí a nestojí to, jako neříkám, že to stojí nějaký balík, ale nestojí to ani málo, tak jsme to chtěli využít, že? A hlavně já jsem se na to jídlo těšila, strašně ráda jim, jako, takže já jsem se fakt jako vždycky těšila na to jídlo. No ale nevýhoda je, že když jdete do té restaurace, takže se musíte pořád převlíkat, protože tam není možné jít v plavkách, jo? Tam fakt jako musíte přijít aspoň trošku ve společenském oblečení. Nemusíte jako v obleku nebo tak, ne. Chlapi normálně chodili v kraťasech jako bez problému, ale musí mít třeba kraťasy, tričko nesmí být prostě mokří, musí být člověk nějak upravený, no.
Jinak nabíráte si, co chcete vlastně, co máte rádi. Já jsem si na pokoji sebou nosila i zmrzku třeba, i zákusky jsem si vzala. Jo, ráno přijdou pokojské, normálně talířky odnesou, nebo místíčky od zmrzliny, jo, že tam hodně lidí si to nosilo, tak samozřejmě jsem si to vzala taky, že? Protože mám ráda sladké a nevždy chci hned to sladké jíst třeba po obědě, že? Tak jsem si vzala, anebo jsem si to vzala dolů ke kávě, nebo jakému aperitivu. Jinak tam jsou dva velké bazény, ty bazény byly suprovní, ten jeden je chladnější, druhý je teplejší tam, kde je to pro děti. Jo, jsou tam i různé soutěže, tam vždycky odpoledne dělají pro ty děti nějaký program, aby se fakt ty děcka jako nenudili, no. Je to tam vesměs, jsem tam v angličtině, třeba něco říkají, ale vesměs v němčině. Jo, i když, jak jsem říkala, že letos v tom hotelu bylo více Čechů, mi připadalo než Němců, ale prostě mají to tak nastavené, že to hlavně teda v té němčině, no. Což jako pro nás je to katastrofa, protože německy jako nerozumíme v nic, že? Takže ta němčina jako, když byla angličtina, tak jsme byli rádi, že? Tak člověk už potom věděl, o co se jedná teda, no. No, nevím, co bych ještě více řekla. Kolem toho hotelu je spousta dalších hotelů vlastně, ale to už jsem natáčela. Jako jo, takže o ubytování tam určitě není nouze. V některých hotelech je all inclusive, v některých hotelech je polopenze, záleží, jak si člověk vybere, o co má zájem, ale jinak jsem chtěla říct, náš hotel, který Albatros, ve kterém jsme byli, on nemá svůj pláž. Jo, takže musíte jít normálně na veřejnou pláž. Ta pláž, takhle bych řekla, že k moři od toho hotelu je to kousek, to není jako daleko, to je třeba nějakých 150 metrů, ale když chcete najít trošku pěknou pláž, kde si chcete lehnout, jo, a aby to byl nějaký rozumný přístup do vody, i když tam ten přístup do vody je všude kamenitý prostě, tam jsou všude kameny, které kloužou, tak musíte jít minimálně 300 metrů, jo, a na takovou tu pěknou pláž, my jsme třeba chodili po ten hotel Delfín, tam to bylo takové nejlepší a to tam bylo přes půl kilometru, no. Ale jako nám to nevadí, my jsme se prošli, takže to jsme jako nějak tak neřešili, no. No jinak bylo to super jako ta dovolená, jako fakt strašně se nám líbila, udělali jsme si dva výlety, Poreč, Roviň, do Poreče jezdí vláček, ten jezdí kolem pobřeží, takže to je úplně perfektní, tam to vychází na, nemůžu vzpomenout, teďka já jsem dala 4 eura tam pro osobu a 4 eura zpátky, takže 8 euro vás to vychází. No a ten vlaček, on má normálně jízdní řád, takže podle toho se zařídíte. A je super, že když vyjíždíte od toho hotelu, protože on vyjíždí kousek pod hotelem Albatros a tam vlastně má tu první stanici, kde lidi vlastně nastupují do toho prázdného vlačku, takže je super, že se vždycky jako sednete. Jo, že se do toho vlačku dostanete, že si sednete. Ale postupně, když ti lidi přistupovali po cestě, tak už to byl problém. Když byl plný, tak se chudáci nevlezli, že tak museli čekat na další. No. Jede to asi 20 minut do toho Poreče. V Poreči jsme si dali asi 2 hodiny pauzy, prošli jsme si Poreč večer, takže to bylo super, potom jsme jeli zpátky. No. Jinak, každý týden tam jsou ohňostroje, jo, já nevím, jestli to tam dělá asi ten Poreč, asi to město Poreč to tam dělá, jako pochybujete náš hotel, asi teda určitě ne. A je to strašně pěkné, je to hrozně pěkné se na to dívat. Jinak, nevím, co bych ještě tak dále právě řekla, co bych ještě uvedla. Klidně, jestli budete mít nějaké dotazy třeba tady ohledně toho, úplně v klidu se jako ptejte. Úplně v klidu se ptejte, mě teďka momentálně nic nenapadá. Jako je mám v hlavě, jako normálně, mám jako plno myšlenek nebo plno věcí, o kterých vím, že bych třeba chtěla mluvit, ale zrovna teď mě to prostě nenapadá. No, jestli si vzpomnu, tak ještě třeba něco řeknu. Ale říkám úplně, kdybyste měli zájem, úplně v klidu se ptejte. Jinak je to od nás to bylo tím, že my vyjíždíme z té severní Moravy, 850 km. A cesta záleží na každém. Jo, někdo to ujede v kuse, my jsme si třeba dávali pauzu na spaní tím, že jsme vyjížděli večer a nechtěli jsme tam být úplně brzo, takže jsme si dali asi 3 hodinky jsme stáli, asi kolem 3 hodin a spali jsme v autě, no. Přijeli jsme tam brzo ráno. Jo, a ještě je výhoda, když přijedete, že oni vám kolem té půl desáté, 10 hodin vám dají pásky na ruku, takže můžete už hned od rána vlastně ten hotel využívat, jo, můžete si zajít na kávičku, můžete si zajít na pivo, můžete si zajít dolů do restaurace občerstvit, jo, jako je v tom, je to úplně super. A tak samo je to při odjezdu, jo, že ten hotel, jako nevím, jestli je normální, jestli je to nějaký standard, ale když prostě odjíždíte, tak vám ten náramek zůstane, jak ti naši známí třeba odjížděli večera autobusem a jako využívali to vlastně až do večera, jako spousta dalších lidí, jo, takže to jako je to bomba, že takhle si tu dovolenou třeba ještě o ten den prodloužíte. No, my odjížděli ráno, takže jsme to nevyužili. Manžel spěchal, no, jako. Takže kdybych namítla něco takového, že bych chtěla vyjet na večer, tak by mě asi kopnul do zadku, jako jo. Takže to by absolutně neprošlo u nás, to by nepřipadalo v úvahu, no.
Nic, já už pomalu vylízám, protože manžel už právě na mě volá, tak se jenom osuším a vyražíme na kolo. Jo? Tak zatím se mějte hezky. Ahoj. No, tak už přišel muž. Tak co to drží v ruce? Nuž? No, to už si držel, ale drží cigaretu v ruce, no. Tak teďka relaxujem, právě jak tím ledě ještě odjeli. Jak jsem ujel, tak 204 km na kole. No. Tour de France pokračuje, že? Kula zada mi z toho bylo. No to je, on jezdí každý den. Tež by mohli trošku zrychlit. A teďka půjdeme na kole, teďka půjdeme tam a zpátky asi 8 km a jich se probíráme ještě o dovolenou, ještě se bavíme na dovolené, říkáme, jak je to bylo veget, že jak člověk nemusel nic dělat, nemusel vářit, nemusel, že nic, takže jenom jíst. Jako jo, bylo to super, no. No jo, no. Ale všech... si zaplatím? All in, vole, tak co tam budu, vole, chroustat mrkev, ty vole, nebo a pít vodu, jsem kokot. No to jo, no. Tak si dám, co, na co mám koně, nebo co vidím. Vždyť samozřejmě si naberu tolik toho, abych to snědl. No, tak určitě. Ne, že si to naberu, jak někteří, jak to tam jde vidět, že to naberu plnou kopu, dvakrát do toho vrtnou a dají to bokem. A odejdou, a prostě a odejdou. Jako my jsme říkali to, někteří lidi jsou jako fakt jako šílení tady v tomhle. Naberu si tu takovou hromadu, ale oni smíchají ty věci, rýží, těstoviny, pak ještě to přelijou něco, pak to, ty, to bych prasky skoro nedal, ty vole. No, je to matlam tak. A ty si tež taky. Já jsem tež taká matla. Já to matlam, ale já si naštěvím. Já si dávám jenom maso vedle. Jo, musí být, jak, jenom... jak na hounu výřat. On, jako jo, on si to fakt jako na tom talíři normálně krasopisně urovná. To já jsem spíš taká matla, že se tam nahážu všechno, ale jako mi to nevadí. Já říkám, všechno to je dobré a myslím, že žaludku stejně smícha. Jako. Sice je pravda je to, že jak to vypadá na talíři, že jako jí se jí očima, že jako, ale... Ale hlavně, to, no, ale mi to nevadí. Jo, to by to nevadí, ale hlavně jak já si doma naberu jídlo. No, tak to mi vadí. Tak to mi vždycky buzeruješ, ty tam tu kaši tak jenom chlístneš, ty. A co jako? No a to mi tam urovnává, ale tam si to nabere trošku. A sama jsem matla, no. Jako, no, než aby ale... si zašla dvakrát nebo dva malé talířky nebo tři. No tak to já si to namlátám na ten jeden. Ale zase je pravda, zase musí říct, že já to taky všechno s ním, že zbytky nenechávám, že to jídlo fakt vždycky jako, to, taky o, s ním. Jako, jo. Správné že... prasy, všechno spasí. No, asi tak nějak, no. Že to plitvání jako fakt jako, nema, jako nemáme rádi, jako je to blbost, protože přece jenom se s tím fakt někdo váří, někdo to jídlo připravuje. Sice je fakt, že takového hotelku by se takové prasátko pěkně uživilo, no, jako tak to jo, no, pěkně by se uživilo, no, tak to ani nemluvte, jako tam těch zbytků musí být šílená, no, jako to jo, ale taky tam bylo plno racku, že, na to čekalo, jako, že, no, to, byly to tam bylo, ale jako fakt to tam bylo, jako blbé, že oni tam lítali prostě a oni, jak někteří večeřili, nebo obědvali venku, třeba. Tak a nechali tam trochu zbytku, tak ti smradí tam hned vletěli, jo, to jsou ty budovky bestie, obrovské. A jak on tam do toho vrazil, tak to sklinky popadaly na zem, všechno rozbité. No a kolikrát prostě vypustil krakena dolů, no, tak to tam rozplesklo. To bylo šílené. A někteří lidi chudáci, co noví přijeli a venku jedli na terase, tak oni ani nevěděli. Oni tam to jídlo zanesli a pak si šli pro další. Nebo pro pití a už tam radši hodoval. Tak to měli racka na stole, tak tam radši měli hostinu. U toho stolu musel někdo zůstat. Jo, musel vždycky někdo. Jak to člověk opustil, tak... No, my jsme z toho důvodu právě ani nechodili teda venku jíze, jedli jsme jenom v té restauraci. Ale velci jsou, no. No, jsou velci, no. Nic, tak vykončíme. Manžel teďka si jde dofoukat kolo, protože neví, proč se mu pořád vyfukuje jedno kolo, takže vždycky, než jedeme, než někde vyrazíme, tak si ho nafoukne. Protože tam mám defekt, zalepil jsem to. Zalepil, ale zase mu to pořád musel překontroloval jsem celé, rukama prostě celé jsem to projel, nasadím to tam a znovu to píchne. Tam bude muset být nějaký, já nevím, jestli z ostružiny, nebo z něčeho, nějaký drátek, nebo co, ale nejde to prstem vidět, tak to prostě budu muset zajet a koupit celou i novou duši a i novou pneumatiku. No, jako čiže chceme právě ještě o prázdninách, chceme vyrazit na kola právě někde. Já jsem říkal, aby tam někde bylo, aby tam pořád kolo dofukovalo, tak to bylo... Mám pupičku, ale to bych se asi zblazil, že taky malý žebrak, tak to... No, to kdyby radši... nafouknul, tak by to bylo rychlejší, že? No, to bych to radši tlačil, ty vole. No to jo, no, tak to by bylo šílené, no. No, takže a ještě jdu pozalívat zahradku. A vyražíme právě ještě teďka na večer, protože stejně je no, dlouho to... světlo a horko je, takže a je vedro, takže ano. Ukážu, jak ještě manžel nadstavil ještě ty tyčky od rajčat, protože nebylo jiné řešení, rajčata rostly, tak je to tam pěkně nadstavené. No, pěkně. Tak ještě vám to na zahradu. No, tak jako v rámci možností, jako, ale tak jako poradil si s tím, jako, a to je důležité. Jako, jo. Jako, no to je ty vole... Atomová věda, ty vole, jako načrubovat uletičky. Jo, ale jak spíš, já jsem chtěla ukázat jenom nebo podotknout, že to udělal z domácích zdrojů, že jsme nemuseli nic kupovat. Je to z prokladek, co se dávají na disky. No, takže to, takže si tak jako tak to akorát nevím, v tom skleníku, jestli tam někdo, to jsem tak nikde nezjistil,
co se dělá s rajčatama, protože oni ty bestie, to jsou snad liány, nebo já nevím, ale to prostě roste a už to je na vrchu toho skleníku a už se to tam plantá všude. Prostě já nevím, to se ustřihuje, nebo co se s tím rajčetem stane, když mu ustříhnu ten vrchol, to už pak dál neroste a jenom dozraje to, co tam je. Mě by zajímalo, jestli třeba nemohutní, třeba jako ten stonek. No právě, jako, že když to třeba ustříhnu, ať to nezabiju, že, tu rostlinu. Jako, no to nevíme, to mám právě strach. Tak kdybyste lidi někdo to, kde určitě s tím máte zkušenosti, tak když tak nám poradíte, budeme rádi, budeme vděční jako za rádu tady to. Že fakt jako staráme se o to, jako že, tak člověk je rád potom, když má z toho radost. Nebo pojďte tu ukážu, že to. Jo, to už se tu cpe všude nahoru a to nevím, jestli to, jako dolů to asi neporoste, že? Jako, no, nevím, tak to jsem, asi ne. Jestli bych to tu flagnul, jestli ten zbytek jenom dozraje a... A nebo to poroste krásně, jak takové ty růže, víš, jak vždycky ty růže rostou. Ale jako jo, ale jde to normálně, ten skleník je kulatý. Jak to nemusím vazat, tak jsem to tam pod to nadržtajcoval. Tak to zahačil po to dál a to bude prostě pojede dál, že? Tak nevím, jestli to ostříhat, nebo... Já teď musím vidět přívazat. Šilane, to je šilane, no. Ale rajčatkům se jako pěkně daří, no. Já už jsem malem nespadla. Já už jsem to tady tak odplevelila, protože to bylo tady zarostlé. Jako to jsou krásné, výběr hrozny. Takže to tady, jsou krásné. Jako to je fakt vyloženě výběr z hroznu, jako jsou nadherné ty rajčata. Tady máme... Úplně úžasné. Prostě divčí sny, jako můžete si vybrat větší, tak menší, tam máte takové... Divčí sny. Jsi dobře řekl. No a tady to manžel vzal a tady ty tyčky tak nastavil. No, tak šroubkama to tu přišrouboval. Jak jsme přijeli, tak hned si poradil. Říkal, ježišmarja, rajčata jsou větší než tyčky, no. No, ale tak to tady ponadstavoval celé. Jestli jsme to zachránili, nebo ne. Víte, to napadlo tady a i ten stonek je takový hnědý. No je, jo. Takže uvidíme, co s tím, jako na stříkané to je. Ortivou, já jsem to tam dávala, Miliku, takže, ale jako jsou pěkné, jako máme z toho radost, teda ta úrada nadherná, no. Si těším, až z toho budu čatný dělat, já jsem vždycky dělala právě sušené rajčata, jako ty máme sice strašně rádi, ale s tím je teda drbáčka, než to člověk vysuší, ale to čatný, to je rychleji hotové, a jako u nás teda osobně to čatný rajčatové teda jako fakt více jede, takže to budu to čatný dělat. Z toho jsem měl největší strach. Z čeho měli? Kurva, fix. Už to chytlo plíseň, ježiš. Já nevím, mám to ještě jedno. Tak doufejme, že to, já nevím, abych to nechala, nevím. Že tam má být pauza nějaká týdenní dobu. No, tak to radši necháme ten týden tu pauzu, pak když tak to... Ale víš, že předtím taky pár rajčat, takže zhnilo a potom se to... A pak vyrostlo. Jak jsme jeli na tu dovolenou, tak ten týden tady furt chcelo. Bylo no, pršelo právě, no. Kdybych tu byl, tak to postříkám, že jo. No, jenže tak mladí to vůbec, jako ti vůbec nevěděli. To ne, tak oni to pozalívali jako takhle, ne, tak oni vůbec neví tady v tomhle, s tomu oni jako nesou takový mičurinové, že? Byl jako jsem rád, ty. Že to vůbec zalili. Jo, to jo. Sice mi nechali trošičku slepičky. Zhubnout jako, ale... slepice, no, nosili 6 vajec, 7 vajec, jak jsme odjížděli a teďka tak sbírou 4 jako. No ale už je mám nosou, čidný, drobnější. Čidný jak se to říká? Ve výkrmu a už včera bylo 6. No, včera už tak už to bylo dobré, no. Takže... Jí hospodáře, tak můžu... No to jo. Tak přece nešetřím na sobě, tak nebudu šetřit na sobě. Na slepicích, že? To je správné. No, takže vyrážíme na kolo. Už jsme se vybrali. Sluníčko už se trošičku zatáhlo, tak já si myslím, že už se nám dobře pojede, že, Moldio? A do skecání a jdeme na to pivče, už se těšíme. No není to krásné takhle přijet, dát si tady v takovém lesičku krásné studené pívečko vychlazené a fakt je dobré, tady mají perfektní úplně teda. Úplně nádhera. Takže máme rady gastek. Na zdraví, Marša. Na zdravíčko. Vědí a neuškud. Jako křen. Super tady má, že? Fakt perfektní. Tak, já Radegast nepiju, jako, ale tady... Jako já jsem říkala, že my Radegast tady jako nemáme radí, ale jako fakt tady je hodně pitelný, tady je úplně luxusní, no. Kdo umí, ten umí, kdo neumí. Co umí, no. Lidičky, tak se mějte pěkně. Ahoj. Ještě jsme touto cestou chtěli pozdravit manžele z Dělní Lhoty, kteří nás právě v restauraci oslovili, přišli k nám ke stolu, bylo to strašně milé. Řekli nám, že se na naše videa dívají, že nás rádi sledují. Moc vám děkujeme za vaši přízeň a doufám, že se vám i další videa budou líbit. Mějte se pěkně. Ahoj.